Textová, tak poezie hudební a ty harmonické prostě jeho postupy, typické Slávkovi, nádhera. Tyhle si písničky taky, ten Holůbek, tak to je natočeno s cymbalovou muzikou primáše Aleše Smutného a velmi rádi to hráváme za těch Ubarovů a tak dále. Teď jste točili, ano, k tomu dobíčkom jí rozpijeme, jenom, že to člověk, když to poslouká, tak přesně už to cítí a prostě vidíme toho Slávka. Je to úplně tak. Kdo ho viděl? Teď, Peťo, už můžeš klidně jít. No, po tobě nebudu teď nic chtít. Dej si tam víno, vodu, máš tam mají nějaký banán. Moco Šinčíku, jsi tady, Jeníku? Já vyvolávám tady duchy. Oni ty duchové, oni se tady objevili. Já předpokládám, že neutekl, že jsi tady, protože my na vás nevidíme totiž. To je takové to divadelní svícení, to dneska není koncertní, takže my vidíme reflektory. A teď vidím, že přichází... Hlásíš příchod. Ano, také je, také je. Dobrý večer. Vy jste spolu prožili mnoho, mnoho, mnoho krásných chvíl, já to vím. Se Slávkem. Jasně, bylo to... Zabudem doprostřed, protože tady nebude, ale lidi tě chtějí vidět i s nohama. Bylo to za mého raného mládí, je fakt, že Šarovece seznámil se Slávkem v 77. roku. Já jsem přímo u toho nebyl, protože jsem zrovna byl na vojně. Takže jenom z doslechu znám, jak ta vlastně tato družba nebo toto kamarádství vzniklo. Řeknu to, jak to úplně začalo. Chlapi, řekni to, jak to cítíš, řekni všechno, co víš. Tak, chlapi byli po pohřebě v hospodě, že už jakási štampela byla a říkali, že furt hrajeme s Čilkem tu Moravanku a předtím toho Vacka a takové, měli jsme to nějak uměnit a říkají, jeden baritonista říkají, však v Ostrovu prý je jakýsi Směšovský, ten by nám mohl něco napsat. Říkám, chlapi, říkají, co by nějak, možná můžeme ho navštívit, ne? Zrovna ten den zemnali jakéhosi šoféra, jeli tam, došli ke Směšovským do Ostrovu, Mira Šurva je z té hry, tenor hrával, špičkový tenorista, byl takový sehrát. Došli k ním a říká, Šurvajs, Šarovec Huk. Takže tak se seznámili. No a od té doby fungovalo naše přátelství obrovským způsobem mnoho let. On Slávek potom s náma jezdíval samozřejmě na všechny přehlídky, festivaly, ale pak s náma jezdíval do západního Německa, do východního Německa, po republice, všude možně, takže to nebylo jenom vztah, jak je skladatel a kapela, ale fakt to bylo kamarádství, tak jak má být.
No takže to bylo jenom, to západní Německo vzpomenu, jednu hráli jsme v Bézlu, on tam byl s náma, teda zadigrovali si tam něco a pak tam byla soutěž a vyhráli jsme s jeho skladbou Ty falešná frajárko cenu diváka. Takže jenom abyste věděli, že to byla obou strany perfektní spolupráce. Říkám, jak se projevoval na těch zájezdech? No tak on vždycky poslouchal, samozřejmě potom nám vždycky, nebo vždycky, někdy vytkli jsme tam něco, zmrvili, ale my jsme byli amatérská kapela, takže tam nějaká chybička se sem tam vloudila, takové ještě, když se nedal nějaké to pivečko, takže to vidíte, že to bylo náročné. No a, ale zase to bylo oboustranně výhodné, protože když jsme někde hráli koncert, teďka se hrála Slávková písnička nějaká, Slávek si před nás stoupl, zadirigoval, takže obecenstvo to vnímalo jako perfektní spolupráci, takový pěkný akt, takže kor Němci, ty jak viděli autora, když diriguje, tak ty byli nadšení, ty vestoje tleskali, takže bylo to parádní spolupráce po této stránce. A jenom dirigoval nebo se s váma nikdy zahrál? No tak zahrál. Zabouchal si na čineli. Jo? Jo, pačka, zahrál. To už tady bylo. Zabouchal, jo? Zabouchal, bylo, zahrál si. No bylo, byl jsem, my jsme byli v Šarově mockrát v Kolíně, k Mochu v Kolín, jestli jste tam někdy byli někdo, je to 13. ten víkend okolo Antonína, 13. června, takže horko, a všecko, na Slavek tam tehda byl s náma také. No my vždycky jsme tam už přijeli předvečer do Mochova Kolína, hráli jsme tam v Výchorách, taková dědinka 5 km od Kolína, na zábavě. To bylo v rámci toho Mochova Kolína. No a teď jsme hráli všecko a vždycky tam s námi byli, protože my jsme byli malá kapela, že ale když v Mochovém Kolíně se pochoduje, takže byli tam s námi i takové rozdělené bicí. No a strýc Huspenina, to my velice tancovali, ty děvčice, ten Šarovec tam byl populární v těch Výchorách, tak strýc Huspenina, ten tančili s těma děvčicama jenom rachot a teďka rázem fuk, zvrtla se jim noha a ostali tak klečat, říkali, Herdot, chlapi, zle je. Jasně, ráno, noha kotík jak gula, opuchlý, říkal, hoši, to, že já ten Kolín neujdu, protože to tam v tom Kolíně, to je 5 kilometrů, nebo 10, já nevím, zkrátka hrozně moc. Teď to horko, on říkal, jak já to mám odbuchat, nebo odehrát ty činely teda, aby neurazil bubeníky. Jak to mám odehrát, to není možné. Protože zpěvák, ten už hrál na buben, nebo byl předtím, říkal, teď zpěvačku jsme tam měli, to je jasné, že zpěvač se dává činely, že? Znáte to, teď ještě taková vybavená dobře, takže to by mohl být nějaký problém, že tak říkám, já jsem teda dělal kapelníka, v Šarovcu, myslím 15 roku, teda jsem dělal kapelníka, říkám, Slávku, jsi tu jediný chlap, který je muzikant, budeš to muset odehrát ty na ty činely. Slávek říká, no tože já nemám kolo, říkám, nevadí, vezme si gatě, my teda počítáme košulu a v tom horku to nikdo stejně nepozná. A tak jsme, tak říká, dobře, na první to já zvládnu, to není problém, že je to. Tak jsme vyšli, na začátku Slávek začal velice zostra, činely, tak létali do vrchu. Při druhém pochodě, už to bylo, no, při třetí, už to bylo, no, tak. A když jsme docházeli před pódium, to jenom ťak, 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 ťak. Říkám, Slávku, co je? Člověče, to váží snad 10 kilo tyči, no já už se to nemohlo vydržet. Tak to byla taková perlička jenom, že Slávek si s náma opravdu zahrál a myslím si, že je příznačné, že Šarovec si vzal takový úkol, že k tomu výročí hraje, protože neznám žádnou jinou kapelu, kterou by Slávek hrál, než Šarovec. Vidíte, do toho dneskrát krásná slovíte, vidíte, to pravdu spolu prožili nějaký roky. Paráda. Byli jsme kamoši každým coulem. Hezky. Takže krásná vzpomínka, díky moc a zůstaň kamarád taky samozřejmě s tou kapelou, kterou si kdysi řídil a která bude slavit velké výročí. No, přesně tak, 150 let. To je jedna z nejstarších v podstatě, dá se říci, že jo? V Čechách jsou Babouci, na Slovensku Drietománka a vy tady. Šarovec Houkum. Honza Šimčík, Houkum.
Thank you.